návštěvě v lese v červenci tohoto roku, tak to, co je podle mě důležité vyzdvihnout a hned na začátku zmínit o spolupráci a partnerství, je to, že aby měly smysl a aby přinesl opravdu ty trvalé výsledky, tak musí být dlouhodobé. Já jsem se svojí nadací byla v OSN při různých příležitostech už asi 4x a nehledě na to, že se toho velmi vážím, této příležitosti, tak si pokaždé znovu a znovu uvědomím, jak důležitému tématu se já i moje nadace věnujeme už řadu let. A taky si uvědomuji to, že díky právě participaci v OSN, díky spolupráci s SDGs, s vládou, s business sektorem, máme opravdu možnost spoustu věcí měnit a naše spolupráce, naše lokální práce dostává zase další rozměr díky spolupráci a participaci v OSN. Vlastně je z ní najednou práce, která má globální přesah. Zároveň naše letošní návštěva byla vlastně začátkem spolupráce mezi naší nadací a vládou. A protože se Česká republika skrz naší velvyslankyni při OSN paní Šetárdovou stala po dlouhých letech předsednickou zemí ECOSOC. Tuto informaci rádi pomáháme šířit, protože věřím, že tady je spoustu věcí, na které můžeme být stále hrdí. Samotné předsednictví po 20 letech, předsednictví ECOSOCu je jedna z nich. A potom i tady další fakt, na který jsem velice hrdá, zvlášť já jako žena, že naše velvyslankyně Šatárdová je teprve třetí ženou historicky v rámci UN, která předsedá ECOSOCu a samozřejmě logicky první ženou z České republiky. Takže to v době, kdy stále ženy čelí genderové nerovnosti, kdy jsou stále velice často pracovně diskriminovány, to je obrovská výjimečná příležitost, která si myslím, že stojí za pozornost a já jsem na ní velice hrdá. ECOSOC, neboli Hospodářská a sociální rada OSN, je velice významným orgánem této globální organizace a do něj právě spadají, jak už jsme slyšeli od paní ředitelky Fialkové, otázky udržitelného rozvoje. My budeme mít tady šanci podílet se na udávání směru v této oblasti a já věřím, že té příležitosti opravdu využijeme na maximum. Po celý rok tak budou probíhat různé akce, které se budou udržitelného rozvoje týkat a na kterých se budeme podílet a zastupovat neziskový sektor. Mě za 2 týdny čeká další cesta pracovní do New Yorku, kde právě už zasedneme k dalšímu za pracovní stůl, k dalšímu pracovnímu setkání, které už bude na konkrétní téma. A to téma je velice, velice hezké z mého pohledu, právě role neziskových organizací ve veřejné sféře. Takže já se na to moc těším, naše velvyslankyně paní Šatárdová tomu bude předsedat, budou tam zástupci pracovníci UN, zástupci neziskových organizací a samozřejmě zástupci členských zemí. K tomu zahájení spolupráce bych chtěla říct, že asi nemůžeme očekávat výsledky hned, že nás opravdu čeká trvalá spolupráce dlouhodobá. I ta partnerství by měla být dlouhodobá, tak aby se opravdu docílilo trvalých změn. Ale věřím, že když budeme utužovat vztahy a vydržíme, tak ty výsledky opravdu přijdou. A právě spolupráce byla ústředním tématem mého příspěvku v červenci. Je to podle mě klíčový element v plnění cílů udržitelného rozvoje. Těch cílů je 17, jak jsme už slyšeli. Možná se vám na první pohled může zdát, že ty cíle spolu nějak nesouvisí, ale opak je pravdou. Jsou velice úzce propojeny a když se na to podíváte, tak opravdu komplexně dohromady tvoří obraz celé společnosti. A právě pro jejich komplexnost je důležité, abychom spolupracovali, jak s vládou, tak s business sectorem, abychom všichni opravdu spojili síly a spolupracovali vzájemně a podporovali se, jak na té globální úrovni, tak na té lokální. Jako zástupce neziskového sektoru jsem v rámci české prezentace o plnění cílů udržitelného rozvoje představila iniciativu, která se jmenuje Měj se k světu. To je iniciativa Platforma, která vlastně úplně poprvé v historii České republiky spojila 125 neziskových organizací z České republiky. Je to poprvé. A v roce 2015 společně představili svoji vizi pro Českou republiku v roce 2030. A i přes výsledky současných politických voleb a současnou prezidentskou reprezentaci země je to vize společnosti, v níž vládne pravda, důvěra a morální hodnoty. V níž lidé přemýšlejí kriticky, ale zároveň jsou otevřeni různým názorům, nikoli v předsudkům. Společnosti, která se nebojí změn a inovací, v níž biznis neslouží vždycky jenom profitu, ale kde se dbá na jeho udržitelnost a také přesah právě v rámci podpory sociální oblasti. Společnosti, v níž jsou rozhodnutí přijímána s ohledem na zítřek,
a naši zodpovědnost vůči dalším generacím, společenství Evropy i celého světa. Ač každá z zapojených organizací samozřejmě řeší svoji vlastní agendu a svoji vlastní oblast, tak toto je směr, kterým jsme se shodli, že se přejeme, aby Česká republika kráčela. Naše priority se také díky participativnímu přístupu české vlády promítly rovněž do národní rozvojové strategie. Tato spolupráce v rámci neziskového sektoru byla mezi velmi různými organizacemi a aktéry byla také předpokladem toho, aby fungovala spolupráce mezi sektory, konkrétně mezi vládou a neziskovým sektorem. Pokud bychom se nespojili a neshodli se na základech, vláda by neměla komunikačního partnera, se kterým by mohla svoje návrhy řešit. A předpokladem fungující spolupráce přece je, že víte, kdo je váš komunikační partner. Asi největší výzva implementace agendy 2030 je stále před námi a s ní i řada zásadních otázek, které se týkají nejenom implementace jako takové, ale také komunikace. A my si uvědomujeme, že proto, abychom docílili těch celospolečenských změn, tak je důležité, abychom zapojili všechny. To znamená i širokou veřejnost. Ač čelíme v tom globálním měřítku společným výzvám, mnoho se jich bude právě na lokální úrovni projevovat jinak. A to je i téma mé a mojí nadace, a to jsou právě zmíněné demografické změny. Globální sever stále stojí před stárnutím populace. Opravdu je to jedna z největších hrozeb i výzev, které vlastně čelí nejen Česká republika, ale i Evropa a další země světa. A na straně druhé, mnoho zemí globálního jihu naopak čelí vysokému populačnímu růstu. Já jsem velmi ráda, že Česká republika se postavila ke globálním výzvám čelem, že zvážila místní kontext, že přizvala ke spolupráci tolik různých aktérů, různých oborů a že má konkrétní závazky do roku 2030. Moje nadace Kráse pomoci už skoro 10 let pomáhá nesoběstačným, sociálně slabším a většinou opuštěným seniorům. Šíříme osvětu právě o stárnutí populace a o jeho důsledcích a hledáme způsoby, jak se na to připravit. Například v roce 2050 bude třetina lidí v České republice starších 65 let. To budou mít obrovské sociální, ekonomické, společenské, politické důsledky. A uvědomujeme se, že pro prosazování systémových změn potřebujeme jak podporu a spolupráci vlády, tak business sektoru. Kromě toho, že podporujeme jednotlivce, spolupracujeme i s dalšími neziskovými organizacemi, které seniory podporují, zase trošičku jinak než my, krásně se doplňujeme, nevnímáme se jako konkurenci, byť jsou zdroje samozřejmě velice omezené, ale právě ta spolupráce je klíčový element. A spolupracujeme také se státní správou, snažíme se pomoci v hledání legislativních řešení, organizujeme osvětové kampaně. A v neposlední řadě samozřejmě komunikujeme se soukromým sektorem, kde hledáme společná témata v rámci zaměstnávání seniorů a age managementu. Právě v našem projektu Stařešina do každé korporace, neboli náš pracovní název Kmet chce zpět, se ukazuje síla a důležitost spolupráce mezi sektory. Neziskový sektor my komunikujeme s jednotlivci a navrhujeme řešení. Upozorňujeme na důležitost seberealizace lidí ve vysokém věku. Na možnosti přivýdělku, potom tolik samozřejmě nezávisí na podpoře sociální a tak dále. Chceme taky bořit stereotypy o stáří a seniorech jako takových. A upozorňujeme také na další věc, že ta diverzita v pracovních týmech vždycky přináší obrovské výsledky a originální projekty. A na další straně státní správa schválí potřebnou legislativu, například daňové úlevy pro firmy, které by zaměstnaly seniory, nebo osoby starší 55 let, 55 plus, nebo zkrácené úvazky, anebo sdílená pracovní místa. Zkrátka věci, které třeba v zahraničí už dávno fungují a jsou fungují fantasticky. A ty sdílená pracovní místa jsou úžasné. No a nakonec samozřejmě firmy svou činností naplní podstatu pomoci, že dají v finále pracovní místo a příležitost tomu konkrétnímu člověku, seniorovi v tomto případě. Tak já věřím, že právě díky spolupráci a dlouhodobému partnerství budeme moct čelit nejenom demografickým výzvám, ale všem dalším ambiciózním závazkům, který jsme si předsevzali do roku 2030 a já jsem velmi ráda, že se na to můžeme podílet. Děkuji moc.